Pokud zháníte menší byt v centru Frýdku Místku, potom pozorně sledujte právě tuto nabídku. Jedná se o malometrážní byt 1+KK o celkové výměře 24 metrů čtverečních. I přes menší metráž bytu se sem vejde vše potřebné a výhodou je, že kuchyňský kout je od pokoje oddělen. Celkově působí byt velmi útulný a díky spoustě oken je také krásně světlý. No a ten výhled na celé město však posuďte sami. A aby toho nebylo málo, tak tento byt je díky velmi nízkým nákladům skvělou volbou k následnému pronajímání.